Ahoj, takhle to vypadá u nás, když je zima. Jedna taková zajímavost, tady venku přístřešku jsou flašky úplně zamrzlý. V autě ukazoval to poměr minus 5 stupňů. Když dojdeme tamhle do zemělodi, která, jak je vidět, ještě zdaleka není připravená na zimu, není zasypaná, není nikde zavřená, nic. Tak pití, který zůstalo tady, krásně tekutý. Že minimálně o 5 stupňů je tady víc. A to vlastně nemáme vůbec nic udělaný, všechno je otevřený. Tady je akorát folie, pneumatiky, všechno tady profukuje. I na pocit je tady výrazně teplejší. Tak jo, všechno. Ahoj. A všechno nejlepší do nového roku.